Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa ze hry Multicon. Tentokrát tu máme Multi 12, což je ovládání úseku Praha Masarykova nádraží Kladno. Taky tady máme odbočnou trať na letiště, která bude celkem podstatná, protože nám tady jezdí poměrně často osobáky, no ale to uvidíte teď za chvilku. Tak, první nám tady jede osobák od Libně, což je v podstatě stejný jak v simulaci, co jsme měli minulý týden. Tady ta Masaryčka, ale navíc tady máme právě tu trať na Kladno a taky hlavně na to letiště, jak už jsem říkal, protože vidíte, že tady ty 26, 400 něco jsou osobáky na letiště, no a už teďka jich je tady strašně moc, s tím, že ty osobáky se tady furt točí, takže vám tady nevstupují žádný další, takže těch souprav by tady mělo zůstat 6, akorát potom možná v sedle nějaký jedou někam na odstavení. Každopádně teď jich tady jede opravdu hodně. Tak, máme tady nějaký přestavovací vlak do Holešovic, takže si ho vezmeme. Tak, tady to rovnou zase hodíme na automatické stavění. Stejně jako minulý týden. A tady tenhle osobák má bohužel smůlu, musí počkat, než odjede ten 26441. Tak. Tady v Dejmicích to můžeme taky a v Bubnech naházet na automatické stavění. Tím, že tady nejsou žádné výhybky, tak nás to asi nemusí moc trápit. Ono stejně tady většinu těch osobáků posíláte prostě rovně, pokud nemáte samozřejmě nějakou výluku. To už je potom asi celkem těžký to vyjezdit, protože těch osobáků tady jezdí opravdu hodně. Když se podíváme třeba tady na tu 26443, tak z Davids má jet 03, tady ten další má jet z Davids 13, takže po 10 minutách a tenhle, jo, je to tady pořád po 10 minutách, takže opravdu hodně často. No a do toho ještě samozřejmě osobáky skladná a rychlíky skladná, protože jak vidíte tady v Jenči máme 12-14, což je osobák to právě není, je to rychlík z Masaryčky na Kladno. Tady nahoře ten horní řádek, ten je takový pohodovej, protože sice tady máte trať na Rudnou, trať na Zličín, trať na Středokluky, ale ty osobáky tady jezdí celkem málo, takže opravdu celkem v pohodě. Nejpřetíženější, říkám, je tady tenhle úsek Dejvice, Veleslavín, Ruzině. Ale tak je tady celkem problémový to letiště, protože ty osobáky se tady tak nějak potkávají. Vidíte, že příjezd má 0,5, tenhle má odjezd 0,5, takže buď si musíte přešibovat přes tady tu manipulační na tu vedlejší kolej, nebo tady musíte nějak křížit s tím, že jeden z těch vlaků spozdíte. Takže nevím, jakou dneska zvolím variantu, nevím, jak se teda má dělat správně. To jsem si nevšiml, jestli je někde napsaný na webu u téhle simulace. Každopádně tady zase zapomínáme na Masaryčku, takže to tady stavíme rychle osobákům. Tak, tady máme další osobák, to je tentokrát od Kladna. A ten nám má jedna sedmou kolej. Takže to tady můžeme hodit do zásobníku na sedmou. Tak, tenhle soupravák jede do Libně. Takže až mu tady projede 93-16, tak mu to můžeme stavit do Libně. Tak, tenhle přestavovací, tomu to můžeme postavit až do Holešovic. Tak, tady odklad nám jde další osobák. Podíváme se, jestli má někde pobyty. Ne, všude má minutku, takže ten asi pojede taky durch. Nebude ho tady nic předjíždět. Takže jo, akorát jsme se mohli možná podívat 19 a tenhle osobák má být v Hostivicích 13-14. Takže to vyjde hezky. Že tomu to můžeme stavět až do Ruzině. Tak, tenhle osobák to má postavený, tak to můžeme stavět ještě v Ruzině. Tak, paráda. Tady už se nám blíží zase do Veleslaví na další. Tomu to můžeme stavět taky durch. Tak, tady máme osobák na opačnou stranu, tady nám ještě chybí
automatické stavění na vjezdu do Davic, takže to napravíme. Jo, a tady tam taky chybí automatické stavění. To nám to tady celkem ulehčí. No tady vlastně by šlo udělat automatické stavění odsud z bubnu až někam sem do Veleslavína. Protože tady opravdu málo kdy něco pouštíte na bok. Každopádně přece jenom kdybyste tady měli výluku, tak to tak nejde. Ale my tady výluku nemáme, takže bychom to i mohli udělat. Ale taky nemusíme. Tak, hlavně nesmíme potom zapomenout, že tenhle osobák 9808 jede na Kladno a ne na letiště. Tak můžeme možná rovnou stavit i ten posun. Jakmile nám přijede ten osobák, tak s ním začneme šibovat, protože to šibování také chvilku trvá. Zvlášť když tady přijede plus 3, no, tak to bude asi celkem těsný, ale třeba se to stihne. Potom nám tady jede osobák od Holešovic, který jede na pátou kolej a potom nám jede zpátky do Holešovic. Takže nic neobvyklého. Tak, tady už se nám zase zbarvuje další osobák, který jede na letiště, jo, má 1.09 a tady tenhle má příjezd 11, takže tady opravdu to musíte stavit přes tu 702, protože kdybyste to stavili přes tu horní kolej 701, tak už nemáte kam poslat ten osobák do protivky, musíte tady dělat nějak složitě, takže tady to vychází hezky, takže pošlete rovnou dolů a tady někde na těch kolejích se vykřižujou. No a potom jak tady uvolní ta 2644 osmička, tak tady hned pošlete tu 2644 trojku. Tak, potom tady máme další soupravák do Libně, takže to můžeme stavět na 101. Má sice ještě celkem čas, ale stejně už to můžeme stavět, ať na něj potom nezapomeneme. Tady rychlík už nám odjíždí, jo, tady změníme vlak na posun, ať nám začne posunovat. Tak, paráda. Všechno nám jezdí, tak si to můžeme možná i zrychlit na dvojku. Možná i přidat těch mimořádných vlaků, jestli se nám tady nějaký nabídne. Nevím, jestli třeba jezdí tady od Kladna, nebo všechno tady jenom z Holešovic do Libně. Třeba to zjistíme ještě během dneška. Tak, osobáček už to tady uvolnil, takže to můžeme stavět na Hostivice. Nebo na Hostivici. Tak, teď si zase nejsem jistý. Takže mě můžete klidně opravit, jak je to správně. Tak, další osoba na letiště už je v Dejvicích. Ten je opravdu rychlej. Tak, za osobákem na letiště nám pojede ještě tady osobák na Holešovice. Tak, osobáku na letiště to můžeme stavět tady přes Negrelliho viadukt. A taky tady do bubnu. Nevím, jak se tady jmenují ty zastávky. Každopádně asi jenom jedna z nich jsou bubny. Tak, 4A, tady jsme zapomněli na osobák, naštěstí přejezdy tady skoro nejsou, jsou už tady nahoře v Hostivicích, takže se to tady staví rychle, zvlášť, že tady posíláte pořád dorovna a neházíte vůbec vyhybky, tak je to rychlý. A nějaké zprávy, zpoždění vlaku 43 minut, nějaký spěšně, jak to ani nevím odkud je. Možná někde od Holešovic, můžeme se mrknout. Jo, tady 16.53 nám přijede pozdě. Ale tak to bude za dlouho, tady asi už ani nestihneme. Tak, tady osobák na letiště a rychle šubovat ještě s tady tímhle.
Hlásí se nám tady rychlík od Kladna. Tomu to můžeme taky stavět. A jo, tak je zajímavý, že tady ty rychlíky jezdí na Zličín. Ne na Masaryčku. Takže tady uhýbáte v Hostivicích pryč. Ty už by se tady asi opravdu nevešly. Nebo nevím, proč to tak je. Ale přece jenom vidíte, že tady jezdí jeden vlak za druhým, takže to by bylo asi celkem těžké tam procpat. Jo, taky tady máme na Masaryčce nějakou soupravu na koleji 309. Což vám možná přijde povědomí, protože jsme to tak měli i v tom minulém díle úplně stejně. Protože ta Masaryčka je tady opravdu úplně stejná. Akorát tady zase zapomínám stavět, no. Co se dá dělat? Jo, aha, tohle je osobák na... Ne. To je osobák na Holešovice, já už jsem se lekl, že je to osobák na Kladno. To je opravdu na Holešovice. Takže mu to můžeme postavit. Tak, taky se můžeme mrknout, co jsou tyhle soupravy. Šina pro 19.03 a souprava 19.01. Takže úplně stejný jak minule. Tak, tady tenhle osobák, která jede 19, což je za chvíli, a jede nám na Rudnou. Takže to můžeme postavit. Tady nám jede až nějaký PNK 933, takže to má čas. A za chvíli už nám pojede tenhle osobák, který jede z Veleslaví na Nakladno. Ten by se tady asi taky neprocpal. Tak tady končí na Veleslavíně. Tak. Aha, na vlak. Tak to teda nestíháme. Ten nám odjede až 20. Protože tady ještě nějaká doba, když ho změníte z posunu na vlak, než vám odjede. Takže to jsme úplně nevychytali. Tady pak se nám co blíží. Jo, tady. Už to vidím. Tady 98.09. Takže tady to postavíme tady do peronu. A rovnou i dál. Tak, 69.07 nám má jet na kolej 5. Takže tam postavíme. Přijmeme si osobáček. A tady budeme šibovat na druhou kolej na Masaryčce. A vidíte, že za chvíli už nám odjíždí další osobák na Kladno. Takže můžete klidně spočítat, kolik jich za ten díl už odjelo z Masaryčky. Opravdu je to celkem slušný počet. Tak. Ano, ano, už tady šibujeme. Že hned jak nám tady přijede, tak ho musíme zase změnit z posunu na vlak. Aby nám tady potom nestál zbytečně dlouho, jak tenhle osobák. Tak teď si vemte, že tenhle má 5 minut zpoždění. Pojede nám nějakých 20, a tady 25 už jede další. Takže opravdu tady ta frekvence je hodně vysoká. Tak rychlík můžeme poslat přes Jeneč. A... Tady jsem zase zapomněl na osobák. Dokonce na oba osobáky. Tak opravdu tady toho jezdí hodně a taky jsem zapomněl změnit posun na vlak. 28. Tady jak tento ještě stíhá. Tenhle osobák nám jede na OB1. Tak tady zase v Ruzyni nám jede osobáček na Kladno, to je ten z toho Veleslavína. K tomu to můžeme stavět tady taky. Můžeme dát automatický stavění. Tak, paráda. Tady osobák už přijíždí do Jenče. Ten nám jede normálně na Kladno. Takže hezky průjezdem, jo, aha. Opravdu těch osobáků tady jezdí strašně moc, takže... Máte co dělat, abyste to tady vyjezdili. Tak. No jak to tady provedem? Tak, tenhle má odjezd 25. Tenhle má příjezd 25 plus 1. Takže já si necháme nejdřív odjet tenhle osobák. A potom až postavíme vjezd tomu druhému.
prostě spousta osobáků. Tak tady ta 26, jo. 4-4-5 už nám zase čeká na Masaryčce. Tak osobák na Kladno. Nám pojede taky za chviličku. 24 za 2 minutky. To můžeme stavět dál. Tak, tenhle osobák nám jede prostě na, jo, aha, je dokonce soupravák, že to můžeme pustit tady, tady někam dál, rychlík, nám tady všude stojí jenom chviličku, v pohodě, do protivky nám tady pojede 36 osobák, ale to by se mělo stíhat, takže ho pošleme asi tady na první. A potom na Zlíčín. Tak. Zde víc můžeme stavět osobáku. Tady zase dalšímu osobáku na letiště. Který tomu prvnímu bychom mohli dát třeba 80%, když stejně asi bude stát u vězdu. To už je celkem pozdě. Tenhle jde na OB1. Takže mu to můžeme stavět a tenhle jede na třetí kolej. Tady ta 94.08. Co pak tady mám v zásobníku? Aha. Tak to smažeme. Jo, tady už se nám blíží vězdu na letiště. A říkám, to se asi bohužel počká. Doufám, že tam nejdou nějací lidi, co potom jdou na nějaký letadlo. Ale tak třeba tam nikdo nejede na poslední chvíli. Tak tenhle osobák nám pojede za chviličku směrem na středu kluky. Takže mu to můžeme postavit. Tady vidíte, že jezdí ty osobáky celkem málo. Potom dokonce nějaký PN-ko. Tak osobáček na Veleslavín. A už se nám tady hlásí další odlivně. Takže si ho přijmeme. Bubnech to můžeme hodit do zásobníku. Na Veleslavíně už tady zase další osobák na letiště. Tady té 26446 to můžeme postavit na první kolej. Respektive hodit to do zásobníku a jakmile odjede tenhle, tak nám vede tady ta 26446. Doufejme, že tam nebude stát moc dlouho. Takže už se blíží další osobák. Tak, tady to mám všechno postavený, takže paráda. Rychlík nám za minutku odjíždí z Jenče. No, respektive za 10 sekund asi. Má odjezd 25. Takže to stíhá krásně. Tak soupraváku to můžeme tady hodit do zásobníku. A tady přes odbočku Malé Přítočno to můžeme taky stavit, respektive hodit do zásobníku. No a teď nám krásně všechno jezdí. Tenhle osobák má odjezd, jo, dobrý. Má odjezd 29. Tenhle osobák je ještě celkem daleko. Má příjezd 31, takže zase klasická situace. Tak potom nám tady jede osobáček na OB1 opět, ten co jsme přestavovali z tady té koleje 309. Už se nám tady staví tomu osobáku, který měl příjezd 25, no tak bude mít nějaký 2-3 minutky, to ještě jde. Další osobák se nám zbarvuje a další osobák od Kladna, který nám jede zase na Masaryčku. Tak tady odlivně to můžeme zase stavět. Ten nám pojede na kolej 1, kde nám stojí ještě ten osobák, to je opět stejná situace. Vidíte, že ty situace se tady celkem opakujou. Přece jenom taktová doprava je taktová doprava.
když nemáte nějak moc výluk, teda výluk, no. Výluk taky, ale zpoždění jsem chtěl říct. Teď máme nějaký 3 vlaky, ale zatím nám to celkem jezdí. Takže je to v pohodě. Tak jo, tady ten osobák na letiště už to má postavený. Teď nám tady zase nějaký přestavovací do Libně. Tam to můžeme stavět aspoň tady v bubnech. Když ne dál. Tak, 26448 už může jet až na letiště. A tady ta 453 má odjezd za 8 minut. Přijela plus 2, no tak to jde. Tak od Rudné nám tady první jede nějaký PN-ko za hodinu, takže tam to taky moc nepojede. No a já myslím, že tohle by pro tento díl mohlo být všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud u nás ještě nemáte odběr, dejte odběr a ahoj.